Ahoj, jmenuji se Tereska a hledám nové kamarády. Budeme si spolu hrát? Jsem měkoučká panenka a moc ráda se tulím. Společně si popovídáme, zaspíváme si a dokážu tě i rozesmát. Stačí mi zmáčknout bříško. Mám tě ráda. Tralala, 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 lalala. Moje povídání tě hned tak neomrzí a vejdu se ti akorát do náruče. Užijeme si spolu spoustu zábavy. Jsem mluvící panenka Tereska, tvoje nová nejmilejší kamarádka.